O, natáčíme. Jo. A já věčím. Je tam jen jenom taky. Jo, tak jo. Počkej, to si můžeme otočit. Tropical. Já to chytnu. Takže my právě jedeme do Legolandu. A tohle bude naše další video z Legolandu. Čekaně. Ve světě rovná mě svítí na sebe. Jo. Dobrý. Škola? Škola? Tři hodiny ráno. A tady máme na to. Balču Steady. Niky. A tady jsme my. Tak už jsme v Legolandu. Rado, je to pospátku. Yeah. No a teď jdeme dovnitř. Jsme byli nahoře, jenom jedem ty zatáčky a on se pozor. Kára, natáčet! Vidíte slona? Vyskočíme slajdem. Slon! Klára. To je pravdě. To my heartbeat sound, we fell in love as the leaves turn brown, and we could be together, baby, as long as skies are blue. You act so innocent now, but you lied so soon. When I met you in the summer,
turn around. And we could be together, baby, as long as skies are blue. You act so innocent now, but you lied so soon. When I met you in the summer. Taky nebude hezký. Tady jsou vtipný lidi.